Amerika sponzoruje teroristické útoky. Moje babička z tátovej strany byla naprosto úžasný člověk. Naučila mě hrát hru Monopoly. Byla srozuměna s tím, že smyslem hry je získávat. Nahromadila všechno, co mohla a pro mě představovala vládkyni této hry. A opakovala mi jednu věc. Podívala se na mě a řekla, jednoho dne se tu hru hrát naučíš. Jednou v létě jsem hrál Monopoly skoro každý den, od rána do večera. A toho léta mi to také došlo. Pochopil jsem, že jediný způsob, jak vyhrát, je naprosto se odevzdat získávání majetku. Porozuměl jsem, že peníze a majetek jsou cesta k tomu, jak bodovat. A koncem léta jsem byl už tvrdší než moje babička. Byl jsem připraven i podvádět, abych vyhrál. Na podzim jsem si s ní znovu zahrál a obral jsem jí o všechno, co měla. Koukal jsem, jak odevzdala poslední dolar a skončila drtivě poražena. Tenkrát mě naučila ještě jednu důležitou věc. Řekla mi totiž, teď to jde všechno zpátky do krabice. Všechny ty domy a hotely. Všechny ty železnice a firmy veřejné správy. Všechny ty nemovitosti a všechny ty báječné peníze. Všechno to dej zpátky do krabice. Nic z toho nebylo opravdu tvoje. Nějakou dobu si proto byl zapálený. Ale všechno to tady bylo dlouho před tebou. A bude to tu i po tobě. To hráči přicházejí a odcházejí. Domy i auta. Tituly a oblečení. Dokonce i tvé tělo. Všechno, co si nahrabu, spotřebuju nebo někam zašiju, půjde zpátky do krabice a já jednou přijdu o všechno. Takže až se dostanete na vrchol, až si pořídíte maximum, až si koupíte vysněný domov, až se zajistíte a vystoupáte po žebříčku úspěchu na poslední příčku, na kterou se můžete dostat, sami sebe se zeptáte na důležitou věc. Vzrušení totiž opadá. A i tohle opadne. Co potom? Jak dlouho musíte jít po této cestě, než si uvědomíte, kam vede? Určitě rozumíte tomu, že to nikdy neskončí. Takže se sami sebe musíte zeptat, na čem záleží?